Čau borci, vítám vás u dalšího dílu Amnézie. Pád do temnoty, budeme pokračovat, kde jsme teda včera skončili. Sice jsem se v minulém díle zmínil, že asi prozkoumám, jak to bude pokračovat, ale vykašlal jsem se na to. Vůbec se nevím, kam mám jít z minula. Takže jsem zvědavý, jak rychle se zorientuju. Doufám, že rychle. Tak, opět jsme v temném, hnusným krysatým, ne, to není krysat, to je trilobitím prostředí. Doufám, že se mi to nebude sekat, protože rozlišení jsem stáhnul až úplně na minimum. Docela se mi zdá, že tu je větší tma, než byla původně. Co myslíte? Nebo se mi to fakt jen zdá? Mám blbě nastavený monitor. A trošku si to přidám jas. Sice nemám moc rád jas, když pracuju, ale já si na to zvyknu ve jménu amnestie. Teda, amnéži. Amnestie, to nechci ani vidět. Tak jo, nový zápis do deníku jsem si všimnul. Tak, zapomněl jsem klasový zkratky na tady to. Myslím, že escape, ne, nevadí, nevím. Tak, deník, tady, ne, to není ono. Poznámky. Aha, tak, ideální lova, ne? Ne, taky ne, tak, no tak vzpomínky. Tak co musíme udělat? Musíme jít pryč. Dveře místní knovy jsou zamčené a dá se tam vstoupit jinudy, to nevíme. Cesta do Plajirmy, pavučina. Rozpustit, jasně. Záznam samozřejmě odhalil, že sloučení blablabla, to mě nezajímá. Chemický přísady, dovinný sklípek a najdi klíč od vinného sklípku. Tak počkat, ty vy jste to viděli, něco se zapsalo, tak musí tam něco být. Tak... Ne. Prostě nic. Nic tu není. A já vůbec nevím, co mám dělat. Míšku mám nastavenou tak akorát, abych potom utekl někomu. Něco mi tam vrže, asi nějaký drobky. To nevadí, to rozmáčknu. Tak jo, kam máme jít? Ne, tady jsme už byli. Tam to nám zasypali balvany. Nic. Já nevím, já bych odhadoval, že nějaký dveře by tady mohly být, ne? A pak k ní budeme hledat asi tak hodinu klíč. Nic. Co to bylo? Ne. Já? Něco tu fakt je. Ježíš, mě snad je blbě ze strachu. Mírná bolest, to je v pohodě. Tak rychle, kudy mám jít? Ne. Ani prd. Taky ne. Já jsem vůl. Teď se sice rozpadá, ale se nedá. No jasně. Rukou ne. Tak použijeme shooter. Ne? To je slaboch, nedokáže ani zvednout shooter. Co si to dovoluje? Tak židli, no. Do útoku! Sakra, jsem se zaseknul. Do útoku! No tak, jsem splet tlačítko. Tak se to líbí, tak je to dobře. Musíš si pospíšit, když aktivuješ perver, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zvyk, Daniel. No. Tak to vidíte, opatrnosti není nikdy na zbyt. To mi připomíná ty osmibitové hry. Ne, to jsem jenom vzdal. Tam byl vždycky problém cokoliv udělat, protože jste museli začít od toho začátku. Všichni.
Ježíš, tak to je, toho je víc, jo. Tak to číst nebudu. No, vy si to můžete zastavit a počíst si, jak budete chtít. Ježíš, to byl zásek. Dveře jsou zavřeny. No super, jak mě aktivuju první, musím začít od začátku. Máme hodně škrtadel, no asi tím nebudem plejtovat úplně dost tak. Hlavně nechci plejtovat olejničkou. Bože. Kde nic, tu nic. Počkat. Spoza té skříně vychází vrátilo, že? Já jsem ale chytrá hlavinka. Kuk. Možná musíme jenom vyndat knihy. Tyjo, vidíte tu porušenou vertikální synchronizaci? Jo, tohle bude ono. Jestli tyjo, to bude i ve videu tak hnusný, jako to vidím já, tak fakt měním to rozlišení zpátky na to vyšší. Aha, tak už vím, čím bylo možné pospíchat. Vytáhat všechny debilní knihy. Skvělý, jak za začátku. No tak, netvrďte mi, že jsem tak slepej, nebo hluchej, nebo... Ha! Jo, jo. Yes! Oh yeah! Like a bow, see you. Za to si zabálíme hodně v krbu, ať je nám teplo. Tady je ale útulníčko. No, blbost. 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 Oh yeah. Super. Velmi zajímavé. Tak rychle jsem to prolít očima. Do piče. Já už jsem připravený. Já zase jako trošku vím, co mě může čekat. Takový to vrčení. Jako heatcrab to znělo. Ne, pro jistotu si připravím jednu skříň. Tak. Můžu to ukládat? Ne. No jo, vlastně ono se to postará samo. Mně se tam... No ale jo, půjdeme tu. Kuk, je tu někdo? Ne. Jsem váš nový domácí, zaplaťte mi nájem. Ale jo. Je pak si příšerko, přiznej se. Ach jo. Ani se nehnou. Tak je vylomíme. Povol. Tak asi ne. Bafiky paf. Nesežral to? Nic tu nezbylo. Ani nevím, jestli jsem tady už byl nebo nebyl. Byl, že jo. Ty vole, ten ovelej fakt dochází jako prase rychle. Už mě to sere. Ty vole. Boomer! Over here! Boomer! Boomer! Je to Boomer! Ne, já budu spolíhat na to, že to bylo jenom naskriptovaný a že jakmile prošel tady těma dveřma, tak zmizel. Dobře, očividně ne. Ach jo. No jo, tak budeme odvážní. Ježíš, já jsem vyčerpal škrtadla, dobrý. A dost, já se bojím. Mám strach. Dostaňte mě odtud.
Doufám, že ten klíč byl od těch sklívků, nebo kam tě to mám jít. Dobře, tak toto je jak zde ještě pokap. Do prdele, co to je za sračku? No fuj. Tady se někdo posral, ale luxusně. Když jsem tu byl poprvý, tak to bylo takový útulníčko, pohodička, klídeček. Že jo. A teďko. Teďko na ně náhodou. Teďko něco takovýho sporný. Podíváme se do inventáře? Jo, přesně tak. Vinný sklípeček. Jdeme a nachlastáme se vodky. Joha. Jo, takhle? Oh yeah, přesně tak. Ježíš, když jsem začal nahrávat, jako vím, že to ještě není asi tak ani 10 minut, ale abych věděl. No to nevadí. Uvidíme. Podle mě to v té době zvořu. Dej si pozvat, nebude blablabla. Sračky, sračky, sračky. Trpíš mu jenom bolestí, ok. Takže to tady vypadá skoro stejně jako předtím. Budeme běhat. Protože při běhu mi aspoň nedochází olej. Teda jako dochází, chci říct, že to je rychlejší. Kam šel baron? Co na tom sejde? Nechal nám tady tolik vína, že tady vydržíme celou věčnost. Nebo aspoň do zítřka. Jen se nachlastáme a na všechno zapomeneme. To si ty bezdomovci taky říkají, že na té lavičce vydržej s tím rumem tak dlouho, až chcípnou na omrznutí. Nebo jak se tomu říká. Are you fucking kidding me, že se zavřu, že se říká. A pokud mě tak zasnu tu cenu, ok. A seru. No. Jako takhle, než tam půjdu do prdele někam. Vicky Puff, je tu někdo? Já jsem mu. Já už vím. Čemu jsou ty škrtadla, ty vole, právě pro takovýhle situace, když já kokot bych si tady mohl v podspodě osvítit a být tady klidně pořád, jenom já i idiot, tyjo. Já tam zapálím prostě úplně všechny blbosti předtím a nedojde mi, že ty idiotský škrtadla mi dojdou. Já už se těším, až mi dojde ta lucerna. Hele, někdo tu otevřel. Better to close door. Hele, medovina. Do píče, to se. Joha, tak jeho umráčí hloupej sud, který ještě nespat ani na něj. Mám takový pocit, že se proberu a do ksichtu mi bude koukat nějaká příčera. Ne, nebude. Pohodička. Čo už je štálu? Co mám? Mám ti uši. Skvělý, můj psychický stav jde čím dál víc do píči. Ha? Jo, křesadlo! Ale tady ho nepoužiju, to až někdy u ohníčku. Já vím, že se tady ta hra prý nemá hrát co nejrychlejší. Ale on je problém v tom, že když to nebudu hrát rychle, tak mi dojdou. To prdele. Jenom kousek. No a že mi dojdou, olejček mi dojde, no a budu v prdeličce. No už jsem v prdeličce. Bože. Zatlačit na běh, pokud kávsou se nezačí smím. Je takhle.
Chytrý docela. A dobře. Možná je to trošku chytrý, ale... ale nemoc. Bože! Jak mám ještě dlouho tlačit? Pusťte mě ven! Ježiš, to je utrpení. No hurá! No, tak super, to dál. Já můžu si kliknout. Jo, jo, už vím, já se musím i hejbat. Prostě, aha, tak okej, okay, už to umím. Dělej, tlač. Tak ne. Proč mi to děláš? Padej, šutra! Jo, padej, padej, zbede. Tak to je to. Are you fucking kidding me? Jo. Je tu někdo? Hele. Krev. Spousta krve. No, nevím, jestli to mám mít. Někdo potřebuje naší pomoc, otevřeme. Já taková hodná duše. Ups, on se rozmáznul o ty dveře. On se normálně rozeběhnul. A narazil těch dveří tak, až se rozdělal na pouky. A pak na čtvrtky. Dobrý, ale teď fakt potřebuji si rozsvítit, nebo fakt mám videoli. Co se to děje? Asi mi pukne hruď. Proboha, udělej něco, Vilhelme! Přiznejte si to. Živý se odsud nedostane. Jak to můžeš říct? Alexandře, ty parchante! Pust nás ven! Tak vidíme, že v této hře se vyskytují i vetřelci. Že jo? Co jiného by vám tak vyskakovalo z hrudi. Jo, je to vetřelec, přesně tak. Mám takový pocit, že se něco stane, protože proč nějak by tady dávali skříň? Že tak z zaklenutýho místa. Nedává smysl. Tak. Vilhelmovo poslední slovíčka, tak možná, že to si přečtu celý. Prej, že dlouho rozmýšlel. Tak nechtěl bych, možná si ještě přečtu, jak jsem předtím prostě to nepřečet, ty zápisky, možná se na ně podívám, já jsem prostě zvědavý místní folklor, no, o čem to je, blablabla, jasně, pověrčivost.
Dobře, kanibalismus. A nevím co, já jsem to jenom tak rychle prolít očima, abych věděl, o čem to je. Když ještě poznámky chci mrknout. Teda ne poznámky, takový ty úkoly, že jo. Tak to možná vzpomínky, blablabla, většina. Že sloučení učinu, super. Takže ty budeme hledat v chemikálie, chápu, ok. Ok. Nechtěl bych tady tak být rozprsklý. Pokojte to někdo, je to hrozný bordel. Ono mi to tvrdilo, když jsem byl u těch dveří, tamhle, že ten prý je nepřítel. Že prý se mám schovat. Jsem zvědavý. Kuk. Dodává mi to odvahu, když mluvím jako debil. Když mluvím normálně, tak se nejvíc bojím, to je poznat. Do píče, do píče. Veškeré zdravotní neduhy. Já tu nejsem. Bože, neboj se ty idiote, snažím se ti zachránit. Podíváme se radši do inventáře. Tak jo, se zavývám, přichodní ran. Super, tak až mě tady ten prvý zmrví záda, nebo dá mi revma, nebo jak blbosti. Hele, to si vemu na obranu. Tada, tada. Útok. Hej, zaparikadoval jsem dveře, dobře já. Já doufám, že až poprvé ho potkám a bude ten hajzl mě chtít sežrat. Takže to nebude takovýmhle způsobem, že budu někde v prdeli, ale doufám, že mi dají možnost se schovat jako první výstřetnutí, že? A co tohle bylo ono? Prevít jeden. Ups. Já to určitě hraju blbě, protože normálnímu člověku, který by to hrál, by to tak rychle nedošlo. Sadím. Jo, kroky. Takový menší... Začne se to... Takový menší... poznatek? Začne se to nebrát jako... kroky, ale jako... jako zvuky ve vavu, takže nahraný do hry. Jo, je to pohodička, je to jenom a čistě nerealistický. Teda nechci říct, že ta hra je jakoby nerealistická, ale nemám se čeho bát. No, teď si takhle mrknu. Takže měl jsem se brát 4 chemikálie. Nádoba s blbostí, nádoba další s blbostí a blbost. Super. A jo. Takže mi zbývají... ještě jedna, neděláte si ze mě srandu náhodou? Bože, no tak... Když já to tady prolítnu očima rychle, tak... Ta dušíc není, že ne? No... Můžeme to použít? To se ještě uvidí, jestli se to dá zkombinovat. Chemikálo se... Jo, takhle, já musím mít aparaturu. No, tak už je to jasný. Tu poslední najdu pravděpodobně až tam na tom místě. Kde to budu míchat? Jo. Vinný sklípek, OK. Já mám fakt pocit, že jsem něco vynechal. Možná tady ze začátku něco bylo. Ne.
Možná proto tam autoři říkali, že se to nemá dohrávat. Zbrkle. Já to v rychlosti prolítnu ještě tady. A fuj, takový hnusotiny. Ne, ne, tady nic není. Bože, ještě jak tam byl ten příšerák. Ježiši, s týme jeden. Rychle to prolítnout a pak se vrátit. No ne, to by fakt neříkejte, že jsem... že jsem nic nevynechal. Já jsem ale borec, co? Tak jo, v pohodě. Nic tady není. Jakáž... Ježiši, to já se musím podnaučit to takhle udělat. To je jedno. Jo, dochází mi lampička, tak si ji zasneme. Ne, než ji zavřu. Čekat, nebylo tu něco? Už skoro jsem chtěl odejít. Jsem borec. Víte vy, co? Slucháme se. Dobrý, můžu to nějak? Ne. No super, jo, ty musím jít do alchemistický. Kuky kuk, už tu nechci bejt, strhám. A nechytíš mě. Tak, a jsme v pohodě. Baba, pozornost. Tyjo, tady ty citáty mi... Já nevím, jestli jsem to už říkal minule, ale fakt připomíná mi pochu pušky, no. Sice tady je, že francouzští vojáci, ale aspoň předtím to tak bylo. Spíše, do prdele, já už mě nevidím. Ale kurva, kurva, ne, ne, nech mě bejt, nech mě, jdi do píče. Ježiš, já bych to praštil. Není to ten stín? Rana, sleduje tě stín. Musíš se mu schovat. Kde je ta raportoř? Není to tohle? Jo. Tak tady bychom to mohli smíchat. Ale mně to teda nepřijde moc stíný, mně to spíš přijde jako... hnus. Jednoduše řečeno. No skvělý, to jsem se dopracoval někam. No jo, já už nemám náhradu, no. To... já to fakt musím hrát nějak blbě, protože to není normální. Nechtěl bych spadnout dolů. Radši nebudu riskovat. No tak, kde jinde by byla aparatura než tady? Kajacík? Čtyři... ale já mám čtyři chemikálie. No. Já mám... čtyři blbý chemikálie, ty idioté. Použít, jo počkat, jo, jo takhle. Já mám... joha. Já jsem debilní. Já prostě jsem zvyklý, že jo, z těch tří... ačkových her. Stav se, dělej, dělej, dělej. To je z toho granát a já to použiju proti hajzlovi. Než zapalit hořáky. Kde jsou hořáky? Nic tu není. Ne. Jo, hořáky, jakože dole, dole. Nebo plyn, nějaký přívod plynu, že by tu byl? Já nevím. Já to mám projitý všechno a žádný nový klíč nemám. Bože, tak jo, bude nějaký návod. Cesta do plajny... no já to mi to moc neřeklo.
Ne. Ne. Bože, tak dělej. Že to říkal doleva doprava, v tom asi ne. Kam se ztratilo? Tamto, na to směšování. Není to tohle asi jo. Tak dobře, než musíme zapalit hořáky. Jo, to je trošku hůl. To je fakt realistický, že to jenom za to, no se to, no nevadí. Toč, plamínku, toč. Ne, moř, to je jak se říct. Zlé oči u moř. Já se udusím. Dělej. O, elixír mládí, to vychlastám. Takže víte, co jsme právě teď udělali? Vzali jsme tady po hradě 4 náhodné kyseliny, které se tam zrovna váleli, smíchali je a ona je z toho kyselina. Teda kyseliny, přísady nebo směsi. A je z toho kyselina. Věřil byste tomu? Já ne. No, mám si myslel, že jsi něco viděl. Teda ne. Ne, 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 to není dobrý. Tak to ne. Tak to není dobrý. Tak dobře, je tady něco? Cokoliv? Ne. Zvadí. Ne. Ach jo. Počkat, prostě nevyužiju fyziku té hry. Si. Něco. No tak. Bože, drž. Děj si ze mě prdel. Bože. Tak to je ono. Heleď, ty já před chvilku jsem chválil tu fyziku. A teď ani nemůžu skočit, co já ty se mě srandu? Bože, nová. Jo! Ok, omlouvám se ti fyziko, nejsi, že jsi tak hrozná. Tam tadadá. Posadil se u zdi Kazbach a lapal po dechu, začal mu jako plast, tekal bán pískem pokrytou zemi. A do prdele. Vadina. Je tady nějaký heal? Teda jako heal jo, ale kolik mám zdraví. Pár řezných rán a pomoždění. To je v pohodě. To je v pohodě. No. Mně se to zatím nechce chlastat. I když... Já nevím, tyjo, prostě. Jestli pár řezných rán a pomoždění je hodně nebo málo. Všude jsem byl, všechno znám. Tak, kyseli, teda. Tak, hnusatko. Rozdej si to s mojí kyseli. Heč, jsem lepší. A ty, kdyby tady byla druhá, já bych se posral. Balírna. Už jsem myslel, že přes středozemi. Jsem myslel, že už tady bude i Tolkien, nebo odkaz na Tolkiena, tyjo. To bych chtěl asi moc. Zatím to je hezký. No, tak jsme se dopracovali k partu. Kde to už fakt začíná být trošku. Bojím. Je tady tma jako v pytli. Neříkej. Ano, z dobrého důvodu, ale můžeš si rozsvítit lampu, jestli chceš. A jaký je ten důvod pro tuhle tmu?
Drž se na blízku a dávej pozor, ať nesejdeš z cesty. Ten důvod, proč je tu tady taková tma? Dávej pozor, Danieli. Je důležité, abys šel pořád rovně a nesešel z cesty. Hej, úplně. Je tady velká tma. Don't you say. Jinak, Baron ten na Daniela hodil ignore. Pojdi pořád rovně, proč je to tma? Nekecej a... Ne, jak to je? Drž hubu a krok. Úplně jsem to od něj čekal. Drž hubu a krok, úplně. A jen tak mimochodem, proč je tu taková tma? Já bych řekl... Jo, bude tu příšerák. A, no právě mi to došlo. Já bych se na to vyto. Super, jsem úplně bez ničeho. Na to je určitě nějaká hezká písnička. Jo. Na to je moc nejtma. Na to se k tobě blíží. Jo, pokud, ne, že se blíží. Jo, dobře, moje logika je trošku na hlavu, to vím. Jo, bude to tu, že jo. Hnusák. Oh. Nedíví se, že mi za tý zajezu. Aha. Za co hůř, nevím. Brzy, jo. To jste to nastavili hezky. Já už sám ztrácím zdravý rozum, neumím si představit, co prožívá Daniel. Ale jo. Teď jsem právě možná... No, utratil něco, co... jsem mohl použít někdy potom. Nevadí. Už je co, abych dal za něco kousek oleje. Mám strach. Dobře, tohle už nevypadá, tohle už je prostě v píči, ne, v pytli jsem chtěl říct. Prosím, potřebuju křesadlo, jeden idioté. Kde je křesadlo? No tak. Já se na to můžu vypadnout. Ta hra je tak dobře vymyšlená, tyhle. Jo, zvlášť pro mě, protože já ji tak... Oh yes! Prosím, seber to. Jo. Hoř, pamínku, hoř. Uklidni mě. Vůsa. Uklidníme se, bohínku. Budem koukat na svíčku. Je nám dobře. Je nám dobře. Máme kladivo. Málem jsme se opustili. Co? Kdo tam? Jdi pryč! Ne, dobrý už. Už je mi OK. Vezmeme na tebe kladivo. A to si nepřej. Já jsem v pohodě, já jsem úplně v bezpečí, protože... v takovýhle mě fakt nemůže vidět, protože já nevidím na krok. Aha! Takže příprava na to, že mě... No sekne vejpu. Budeme číst 22. června 1839. Poslední zápis do deníku jsem udělal někdy před měsícem. Profesor Herbert trval na tom, abych se po tom incidentu, kdy jsem zůstal uzavřen v podzemní komoře v Alžírsku, vrátil do Anglie. Tvrdošíně opakoval, že nechce riskovat ztrátu celé expedice, kdyby se můj stav, nedej bože, zhoršil. Kdybych to měl zpětně hodnotit, musel bych říci, že to bylo neuvážené rozhodnutí, ale nakonec jsem rád, že to tak dopadlo. Deník jsem dnes ráno vylovil z té změti věcí, kterou jsem si dovezl z Afriky. Hned vedle něj ležela rozbitá kamenná koule, zabalená v kusu látky. Snažil jsem se jí dát dohromady, ale nešlo to. Jednotlivé části do sebe nezapadaly, jako kdyby vůbec nepocházely ze stejného předmětu. Nepropadl jsem nějakému bludu. Třeba šlo jen o výplot mé fantazie. Byla ta koule
vůbec někdy v celku? No, to se stává často. Obvykle u zlata, u nějakých věcí, jo. Že se ti to promění v nějakou... nevím, třeba v písek, nebo nevím, v listí. Třeba prachy se mění v listí, no, hodně často. A já se tak fokus měním v blázna. Hleďte, dříve, já nevím, mám to ukončit teďko, nebo si počkáme, až se pominu. Asi si počkáme, až se pominu, že jo. Ne, fakt, já jako... A vůbec, kolik tvrdili, že mám zůstat u světla? Jak dlouho? Tak... Jako fakt, to po mně chcete, abych tady byl 10 minut? No... Tak jo, víte vy co? Mám nápad. Budu trčet 10 minut u světla a střihnu to, takže vy to neuvidíte. Mezitím se půjdu, nevím, dát něco k jídlu, přečíst si noviny, takže za 10 minut a uvidíme, jestli do té doby chcípnu nebo ne, takže jo. Tak, 10 minutes later, tak se podíváme. Jo, takže za 10 minut se to trochu zlepšilo. Víte vy co, dáme si dalších 10 minut při svíčce. Tak zase po 10 minutách otravných reklam v televizi se podíváme, kolik to je. Mírná bolest, to je o hodně lepší. Ironicky řečeno. OK. Tak to vidíte, musíte čekat půl hodiny. A možná šete kvůli tomu, že to je jenom blbá svíčka. Ale protože mi už trošku otrnulo a už nemám strach, tak to prubnu. Jak se tak říká. A ne, pran for your life. Nic nezůstalo. Všechno je pryč. Všechno. Jako... Hleďte, poznám, když člověk brečí kvůli chlastu. Všechno je pryč. Všechno vypil. Jo, přesně tak. Jinou cestu. Snažím se, že to bude cesta bolesti. Kašlu na to, žádný příšerak tady není. Je to jenom psychologická válka. Dobře, není tu příšerák, ale... Ježíš, já jsem tady každý. Píče. To prdele, tohle bych měl vypípat. Ne. Jo, tohle vypípám. 25. června 1839. Cítím potřebu ve svém deníku pokračovat, i když jsem do něj původně chtěl zaznamenat jen svou výpravu do Afriky. Ale jsem přesvědčen, že ta koule stále nevydala své tajemství. Určitě je něčím významná, nebo si to alespoň namlouvám. Rozhodl jsem se, že ji sestavím dohromady, ale je to mnohem těžší, než by si člověk mohl myslet. Jednotlivé její části se chovají zvláštně. Mám pocit, jako by měnili barvu, tvar i texturu, ale přitom velmi nepatrně. Občas mě z té věci zamrazí v zádech. Včera jsem provedl důkladná měření a zaznamenal všechny důležité znaky. Výsledky testů mé podezření potvrdily. Střepy koule se mění. Naskočila mi z toho poznání husí kůže. Raději jsem rychle vyhledal nejlepšího geologa v Londýně, Sira Williama Smise. Po chvíli zdvořilé konverzace jsem ho opatrně navedl na téma, které mi tak usilovně vrtalo hlavou. Probírali jsme, jak mohou kameny měnit podobu. Smith mi vysvětloval některé vlastnosti skla, které může změnit strukturu, jako když v průběhu staletí pomalu taje led. Sir Smith mě tím trošku uklidnil, ale nemůžu se zbavit dojmu, že tyhle úlomky mají nadpozemské vlastnosti. Tak jsme našli další útržek deníku, pohozený tady, nevím proč, jak se sem dostal, že by Daniel to házel všude okolo, to fakt nevím. Ale protože já už za chviličku, já fakt cípnu a už to trvá hezky dlouho.
Tak já to asi střihnu a aspoň si budete moc těšit, že u příštího videa hned za začátku se pominu. Tak jo, zatím, čau.